Opět vás všechny zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn a současně poslední figurou na motivy úžasného Enclave. Takže dnešním dílem definitivně tedy uzavíráme toto malé téma. Vzniklo nám tedy takové trio. V předchozích dílech jsme vytvářeli Skřeta, neboli Goblina. A druhá postava tedy byla nemrtvá čarodějnice zvaná Lich. Obě tyto figury byly tedy z té temné sféry hry a dneska poprvé se tedy přesouváme do světla. Neboť hra, jak jsem zmiňoval, je dělena na dvě sféry, světlo a tma. Nebo světlo a temnota. Dnes tedy Wizard, neboli čaroděj. Jeho originální vzhled můžete vidět právě teď. Tady se opravdu velice dobře dalo držet toho kostýmu. Byly tam vidět hodně detaily, takže velice dobře se mi to šilo. A byl to zároveň jeden z naprosto nejpracnějších kostýmů, které jsem doteď ušil, protože to má opravdu spousta částí, spousta prvků a ještě něco jsem k tomu přidal. To samozřejmě uvidíte až v závěru videa. Zároveň se vyjádřím k líčení, které si myslím nebude nějak složité. V podstatě si jen výrazně přidám na věku a tvář bude dotvářet už pouze šedivý dlouhý plnovous. Takže tolik pár slov úvodem, užijte si poslední dílek Enclaveu a jdeme na to. Takže tak to už tady vypadá finální vzhled mého dnešního čaroděje. Wizard, neboli čaroděj, další postava z úžasné, mysteriózní hry Enclave, kterou miluji.
A uzavíráme tímto v podstatě takové první trio. Záměrně tedy říkám první trio, nebálím mosty, budeme určitě pokračovat někdy v budoucnu, protože těch postav je v této hře opravdu celá řada, takže necháme si otevřená vrátka pro příští trio, určitě ještě do budoucna vytvořím nějaké další figury. Líčení bylo velmi snadné, v podstatě jsem si jen výrazně přidal na věku a obličej pak už dotváří pouze tedy šedivý plnovous. Proměnu jako takovou tvoří samozřejmě především kostým, který jsem si jako vždy ušil sám. V tomto případě jsem se opět velmi podrobně držel předlohy a jak jsem zmiňoval v úvodu, měl jsem velmi krásnou předlohu. Takže bylo opravdu velice snadné se jí držet téměř do těch úplně nejmenších detailů. Kostým byl zároveň jeden z těch opravdu nejpracnějších, které jsem doposud vytvořil. Má to opravdu spousta částí, spousta prvků. A jak jsem zmínil v úvodu, něco jsem i k tomu přidal, k tomu se dostaneme teď tedy v tom podrobném rozboru. To hlavní, základní torzo je tedy tvořeno jakýmsi pánským suknem, nebo takový hábit, který jsem tedy ušil z šedého plátna. Tady jsem se opět tedy velmi držel předlohy. Hábit samotný je výrazně vypasovaný, doplňuje ho tedy takový hnědý pásek, který jsem ušil z hnědého semiše a vyzdobil jsem ho tedy takovou bronzovo-zlatou krajkou. Do středu jsem dal ještě takový zlatý knoflíček ve tvaru takového květu. A jinak tedy ten opasek jakoby nemá na předloze přesku, takže mám to zapnuté na suchý zip vzadu a přesku jsem neuplatňoval. Co se týká tedy toho hábitu, to nejpracnější na ně byly ty nárameníky. Ty jsem tedy opět vytvořil naprosto totožně s předlohou. Jsou tedy vystužené nažehovacím terpolínem a ty geometrické tváry jsou tedy ušité černou sametkou. Byla to opravdu taková lekce geometrie, musel jsem si to tedy perfektně narýsovat, ale ne tedy, aby byl jeden jako druhý, ale aby byli zrcadlově proti sobě. To bylo takové jako složité a v tom je tedy to kouzlo, aby byli zrcadlově proti sobě, takže jsem to zrcadlově tedy kreslil po jedné lince a pak jsem teprve našíval tu černou sametku. Takže drží to na suchém zipu, ty nárameníky, a takže jsem si mohl i tak jako dopolohovat, tak aby mi to tedy sedlo. Dále tedy kápě. Kápě samotná je jakoby propojená tedy s tím nákrčníkem. Ta je ušitá opět tedy z hnědé semišové látky. Není to tedy pravý semiš, je to taková imitace, ale na pohled i na dotek je to skutečně jako pravý semiš. Z této látky jsem tedy vytvořil celou tu kápi, ta je kompletně orámovaná takovou hnědo-zlatou, velice pevnou krajkou, něco mezi krajkou a portou, je to opravdu velice tvrdé. To by to tedy kompletně orámované, samozřejmě kompletně vystužené nažehovacím terpolínem. A to největší kouzlo tady té kápě je tedy, že má černou sametovou podšívku, takže olala, Lukášek se naučil podšívky. Tohle je opět teda jako skutečně pokrok, protože já jsem nebyl schopen opravdu správně našít podšívku do kápě. Dělal jsem to roky špatně a měl jsem s tím problémy, takže teď už to teda umím. Ne, že bych se tedy nějak profesně něco naučil někde na internetu, ale poradila mi to moje maminka, která je profesní špadlena. Takže jsem se naučil konečně dávat správně tedy podšívku do kápě a je to největší kouzlo tady té kápě, že je vevnitř ten samet, vypadá to úžasně. Dále tedy mnou vymyšlený prvek, konečně se k němu dostáváme, a sice brašna, kterou má tedy čaroděj přes rameno. Je to taková moje signatura, v podstatě do každého kostýmu se snažím vnést něco svého. Tady jsem tedy vymyslel tu brašnu. Brašna tedy učená na magické přísady, elixíry nebo artefakty. Je tedy ušitá opět z té semišové látky, vystužená nažehovacím terpolínem a zdobená tedy různými bronzo-zlatými krajkami. Tam už se opravdu hodně toho dělal v ruce. A v podstatě celá ta brašna byla na jeden celý den práce, takže není úplně tak jednoduchá, jak na první pohled asi vypadá. Dále rukavičky, hnědé, přiléhavé a samozřejmě koupené. Tento jediný prvek kostýmu jsem koupil, vy co mě sledujete delší dobu, tak víte, že já rukavice nešiju. Takže rukavice. Další tedy takové krátké odklonění ke šperkům je tedy velký kruhový amulet, černozlatý s pentagramem. To je tedy komplet kovové a je to tedy pouze nabarvené.
Celé je to zakomponované tedy v takovém silnějším zlatém řetízku a je to tedy rovněž má vlastní výroba, k tomu se ještě dostaneme blíž. Posledním prvkem proměny, samozřejmě tím naprosto nejpodstatnějším pro čaroděje, je jeho kouzelná hůl a ta je rovněž má vlastní výroba. Tu hůl i amulet jsem si vyrobil sám, jak jsem zmiňoval. Byl to takový můj soukromý, docela velký projekt, než jsem to tedy vůbec vyrobil. Zabralo to hodně času, pracovalo na tom více lidí. Pracuji ve společnosti, která zpracovává kovy a kovové materiály, takže s laskavým schválením našeho vedení jsem si to vyrobil u nás v práci. Dám vám sem určitě nějaké fotografie z výroby. Nebylo to v podstatě nic až tak složitého, ale samozřejmě nějaký čas to zabralo, podílelo se na tom ještě několik dalších lidí u nás v zaměstnání, takže velice děkuji kolegům, pokud se tady k tomu videu dostanou, i když každému jsem děkoval soukromně i přímo u nás. A opravdu jakoby ten největší podíl na tom mám já, musím neskromně prohlásit, protože jsem to prostě vymyslel, naprojektoval jsem to a pak jsem to ještě všechno doma barvil a zlatil. Ta hůl, to je opravdu takové moje osobní soukromé veledílo. Tu tyč tvoří v podstatě jen běžná starší násada od koštěte, kterou jsem natřel tmavě černou akrylovou barvou. A ten krásný zlatý vršek, tedy i ten mi zabral velice mnoho času. Navíc uvnitř je tedy ten velký kruh, který jsem ještě zdobil červenými štrasovými kamínky, které jsem tam opravdu pinzetou lepil jeden vedle druhého. Pak jsem to ještě komplet celé zalakoval bezbarvým lakem, takže opravdu bylo to velmi pracné, než ta hůl vznikla, ale jsem velice rád, že se mi takto povedla. On ten čaroděj v té hře může mít v podstatě několik holí. Tam je opravdu, máte na výběr z několika těch holí, většinou jsou kombinované tedy se stříbrem, některé jsou se zlatem. Tohle je opravdu z velké části má vlastní fantazie a některé ty prvky jsou z těch holí, které jsou přímo v té hře. Takže snažil jsem se to vytvořit opravdu co nejvíce tak, aby to samozřejmě sedlo tady k té postavě. Ale ta postava v originále má spíše stříbrné prvky, já jsem dělal především tedy zlaté. To zlato mi přijde tady k tomu takové honosnější a vůbec jako lepší k tomu tématu, tedy čaroděj. Takže raději jsem kombinoval tedy se zlatem. Tak to by tedy bylo k té figuře samotné. Teď si tedy ukážeme samotnou hru. Takže já se přesunu do vašeho pravého rohu obrazovky. Už jsem tam. A budeme tady hrát, takže dámy a pánové, vůbec poprvé si tady zahrají si tady na Let's Playera. Myslím, že tak starého Let's Playera se ještě neviděli. Ukážeme si alespoň v krátkosti tu hru, jak vypadala. Už tady to samotné menu mám strašně rád. Je to velice působivé. Já to samozřejmě tady nebudu kdo ví jak dlouho hrát, ale aspoň v krátkosti si to ukážeme, tak to tedy vypadá to samotné menu v té hře. Opravdu to dělá velice zajímavý dojem, je to všechno v takových jakoby kovech, tak se to různě roluje a přesouvá. A tady tedy základ tvoří ten ptáček, který je tam jakoby tak nějak uvězněný, takový nějaký napůl robotický ptáček. Hraju to většinou na médium, na střed a samozřejmě, kdybych měl možnost sem před kamerou nainstalovat svoji velkou bednu, tak to budu hrát na něm, na počítači. A bude to i komplet v češtině, tady jsem opravdu neměl tu možnost, takže to hraju na notebooku přítelova a je to tedy anglicky. Tady můžete konečně vidět to nádherné rozdělení té hry na světlo a temnotu. Jo, to je úplně působivé, ta temnota je v tuhle chvíli zamčená, takže samozřejmě budeme hrát za světlo. A jsem strašně rád, že začínáme onou úžasnou misí Dive City, která teda byla i v té demo verzi a tu máme právě s bráchou úplně nejvíc odehranou. Vždycky hraju tady za toho rytíře a samozřejmě postavy tam mraky. A nejradši mám fakt tady toho temného rytíře. Opět samozřejmě obrovská škála zbraní, kterou můžete toho rytíře vybavit. Samozřejmě všechno něco stojí a postupně jak se posouváte tou hrou, tak se vám odemíkají i nové zbraně. Máte stále, pokud tady sbíráte samozřejmě peníze, tak máte pořád víc peněz a můžete si vybírat lepší a lepší zbraně, lepší štíty, lepší vybavení. Jsou tam samozřejmě i kuše a luky. Takže tak nějak v rychlosti si vybavím tady tu postavu, to nebudu jako nějak velice protahovat.
Teď tady v krátkosti se vždycky během načtení ukáže taková knížka, takový prolog psaný, tady je to v angličtině, já to mám teda na svým PCčku v češtině a tady to je v angličtině. No a můžeme jít do samotné hry. Takže si ukážeme aspoň tak nějak, aspoň kousek. Abyste měli aspoň představu, vy co hru neznáte, jak ta hra vypadá. Vždycky se to odehrává v takových různých katakombách, v starých hradech, nebo třeba v podzemí. Některé mise jsou i venku. Tady je to takový opravdu temný hrad, mám to strašně rád. No a princip té hry je samozřejmě úplně jednoduchý. V podstatě se prosekáváte tím prostředím, zabijíte ty nepřátele a sbíráte zlato, sbíráte různé artefakty, drahokamy. V některých těch úkolech sbíráte i jakoby části třeba různých soukolí, různých strojů, sbíráte klíče. Samozřejmě já už přesně vím, co mám dělat, že? Protože to znám naspaměť, takže tady teďka v podstatě jakoby převrhnu ten vozík, který s těma sudama a to tam pak následně tedy vybuchne. Jo, a v podstatě na všechno přicházíte postupně, je tam toho opravdu hodně a pokud to máte 1000krát odehrané jako já, tak už víte přesně, co dělat. Jo, takže takový je tedy princip té hry. Postupujete tím prostředím, sbíráte zlato, sbíráte drahokamy. Čím víc máte peněz, tím vícekrát si můžete, jakoby, když vás zabijou, tak samozřejmě pokud už máte načtený checkpoint, tak za 10 zlatých se můžete vrátit do hry. No a tady, dámy a pánové, se nám objeví první postavička, kterou jsme vytvářeli. Si vzpomínáte první figura goblin, neboli skřet? A tady ho máme! No, bohužel tě musím zabít skřítku, no. Strašně mám rád tady ty drobné figurky, tady ty skřety. Jsou tam takový zákeřní, jako když je necháte chvilku být, tak oni se vám i tak jako posmívají různě, jo. Tady samozřejmě vyrazí další za chvíli. A tady další skřítek, pak hned po něm přijde ork. Jako takhle, když už to znáte, že, tak už víte přesně, co bude následovat. Co se týká životů, které, jak vidím, už jich moc nemám, tak životy si doplňujete formou takového nápoje, jakoby, který tam jako různě můžete sbírat. Takže na zdraví. A ty nápoje jsou vždycky různě třeba po mapě, někdy ho máte za odměnu a samozřejmě čím víc máte peněz, tak si jich můžete třeba i víc koupit dopředu, než do té hry vůbec vejdete. Prostředí je nádherné, mám strašně rád to prostředí, velice krásná grafika na tu dobu. Teďka třeba konkrétně aktuálně v tuhle dobu to hraje můj brácha na PlayStation, protože to vyšlo v remasterované verzi pro PlayStation a je to přesně takhle krásné jako tady. Možná ještě hezčí, nevím jestli to nejde až do 4K, ale je to opravdu nádherné. Na to jak ta hra je stará, tak i tady tak to v tom základu vypadá velice hezky. No nicméně já už to nebudu nějak jako protahovat, představu už asi o té hře máte. Takže končíme. Tolik tedy samotný vstup do hry. Zahrál jsem si tady na takové let's playera. Možná by mě to i bavilo, nevím. Děkuji vám samozřejmě za sledování. Budu rád, když mi dáte vědět, kdo třeba Enclave znáte. Jako z mých známých a přátel opravdu moc lidí tu hru nezná, ale nějací se najdou. Je to taková celkem vzácnost tady ta hra, ne ke každému se ta hra dostala. Nicméně si myslím, že teď, když už se tedy objevila i pro ten PlayStation, tak se jako může dostat více do povědomí. Takže určitě mi dejte vědět, jestli tu hru máte taky rádi. Pro dnešek je to tedy naprosto všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!